Praze již umlkají výstřely. Dramatické léto se proměňuje v nepříjemný, chladivý podzim. Deště smíjí krvavé skvrny z dlažby, na čerstvé hroby se začne brzy snášet žluté listí. Jednou z posledních srpnových obětí byla 25letá maminka dvouletého dítěte, zastřelená na Klárově. Rány srpna nenese přirozeně jen naše hlavní město. Také v Liberci třeskaly smrtící střely. Na své syny a dcery nezapomene ani Prostějov, Košice a další města této země. Přestože se situace normalizuje. S podivným pocitem jsme vyslechli oznámení, že smíme večer vycházet z domovů, že i za tmy budou jezdit tramvaje. Jaký pokrok v září 1968. Situace se normalizuje. I když parky měst jsou nabity železem, z keřů trčí hlavně tanků. Zde si hráli děti, zde se scházeli milenci. Situace se normalizuje. Vojáci se již holí a oprášili své uniformy. Stalo se něco. Dokonce naše vláda může zasedat a připravovat se ke své obvyklé práci. Pro život, pro socialistické city. Premiér Oldřich Černík hovoří na Hradě s novináři. Poznání nezbytnosti a poznání a vítězství rozumu. Vítězství rozumu. Malé národy se musí bránit svým intelektem. To je jejich úloha. Myslím, že došlo k velkému nedorozumění. Socialismus v Československu bude žít a vyjde i z těchto těžkých chvíl, jsem přesvědčen, silný. Ludvík Svoboda a Alexander Dubček se 3 dny po svém návratu z Moskvy setkali s veliteli naší armády. Muž s bratkou je náčelník hlavní politické správy generál Bedřich. Svoboda s ministrem Dzůrem. Naše armáda musela spolknout velice hořkou pilulku. Její příslušníci se však chovali čestně a statečně, ačkoliv také patří do svazku Varšavské smlouvy. Na Pražský hrad byla koncem srpna svolána také řada zasedání, kterými se obnovovala činnost našich ústředních orgánů. Jako ministr vnitra přichází ještě také Josef Pavel. Doktor Husák, který vystřídal Vasila Biľaka v čele Slovenské komunistické strany. Doktor Špaček. Vláda má nesnadný úkol uvést v život moskevská usnesení. Další obdivuhodný čin prezidenta Svobody. Jako jeden z členů politického poradního sboru Varšavské smlouvy vyzval generály 5 cizích armád, aby mu podali vojenské hlášení o situaci. Přišli všichni. Rus, Polák, Němec, Maďar, Bulhar. Ještě na nádvoří srážely podpatky před maršálem Pavlovským, velitelem operace. Německý generál. Pět automobilů značky Volha se sovětskými čísly objíždí chrám svatého Víta a mizí na přísně utajených štábech. V kritických dnech příjemně překvapila řada známých politiků. Lomský, Vaculík, Fierlinger, Machačová, Dostálová, další. František Vocloň je znám svým nekompromisním postojem už od ledna. Situace, do které jsme se nedostali ne vlastní vinou, je možno jaksi s ním vyjít jenom pevnou vůlí našeho národa. To znamená zachovat jednotu, která má teď mimořádně jaksi pevný obsah. To je hlavně, aby vojska vyšla z naší země. Děkuji. Udělat všecko pro to,
to vidíme jako jeden z hlavních úkolů, dokázat, že tu nešlo a nejde o žádnou kontrarevoluci a že náš lid chce spokojeně a s jistotou pracovat a žít. Zasedání ústředního výboru v sobotu posledního srpna se nekonalo v obvyklé atmosféře. Desítky tanků v Praze byly ve stále pohotovosti. Pražský hrad, jindy v tuto dobu světové turistické centrum, je přísně uzavřen. Členové ústředního výboru a vlády si nemohou jít o přestávkách popovídat ven s Pražany, jak si zvykli za posledního půl roku. U Matyášovy brány nestojí zástupy kameramanů a fotoreportérů z celého světa, jako ještě před několika týdny. Jsme tu s kamerou sami. Na hradní nádvoří přijíždějí jen přísně kontrolované volhy a 603. Zasedání jsou uzavřená, některé části jednání jsou přísně tajné. Novináři sem už opět nemají přístup. Stejně jako jsou pražské parky uzavřeny pro děti a pro milence. Na sobotním plénu ústředního výboru, které skončilo až po půlnoci, ještě proběhla ostrá diskuse. Jeho závěry se však vrátily k jedině možnému, řekl to už v úvodním slovu Dubček. Naším bezprostředním úkolem je plnit závěry z jednání přijatých v Moskvě. To je také jediná cesta, jak dosáhnout odchodu cizích vojsk z našeho území. Na ústředním výboru zůstali Indra, Bilak, Piller, Jakeš, ale přišli také jiní, kteří mají důvěru veřejnosti. To byl pozitivní rys zasedání. Žijeme v nenormální situaci. Josef Hejzlar, který byl jen několik dní ředitelem Československého rozhlasu. Ty dny však byly nejslavnější v jeho historii. Na sobotní zasedání UV přiletěla také jeho excelence Vladimír Koucký, československý velvyslanec v Moskvě. Vasil Bilak s přáteli mluvili rusky. Muž bez brýlí je doktor František Krígl, v této chvíli pouze primář, nikoli člen předsednictva UVKSČ. Doktor Čestmír Císař, v této chvíli už pouze předseda České národní rady. Josef Pavel, bývalý ministr vnitra, v této chvíli opět tramp a zahrádkář. Jeho nástupce 57letý Jan Pelnář, do té doby předseda KNV v Plzni. Nad Prahou tmavěla obloha, opět přicházela noc, 11. od té první. Je tma, situace se normalizuje, ale všechna světla ještě nesvítí. Nápis na standardě v noci není čitelný, ale ráno jej uvidíme.